Ahoj, děti! Vidím, že strana nadepsaná 10, plná hvězdička, je o nakupování. Tak pojďme se podívat do prvního cvičení a připomeneme si dovednosti, které bychom měli znát, abychom takovéhle úlohy vypracovali úplně samostatně. Tak co nejdříve. Mhm. Přečíst nějaké zadání úlohy vymyslet si k tomu otázku a sestavit příklad a odpovědět na tu otázku. Takže jdeme na to. Teta kupuje míle šálu a čepici. Tak na co bychom se mohli zeptat? No samozřejmě na to, kolik teta zaplatila za tento celý nákup. Tak kupovala šálu, podíváme se do obchodu, kolik stojí šála, to se musíme. Jednu korunu, je tady A, takže matematicky plus cena čepice. Podívám se opět tady na regál. 4 koruny za čepici, 1 plus 4 rovná se 5. Teta za tento nákup zaplatila 5 korun. Tak ještě něco. Olina si kupuje čepici a svetr. Tak, Olina si kupuje čepici, to víme, že je za 4 koruny, to už jsme zjistili předtím. A plus cena svetru za 6 korun, takže 4 plus 6 rovná se 10. A my jsme si neřekli otázku, na to jsme zapomněli. Takže kolik Olina zaplatí za celý nákup? 4 plus 6 rovná se 10. Olina zaplatí 10 korun. Tak, to bychom měli jednu věc. No a teďka druhou, aha, když zaplatit, když kupovat, tak přesně tady zaplatit přesně tu cenu. 6 korun, tak, které peníze nám složí přesně 6 korun. Ano, tady ukazujete správně 9 korun tady za tu kombinézu, tak to už je trošku náročnější to spočítat. Tak chvíličku, tak tady je 3x2, 6, tak tomu 2, to je 8, to je málo. 2, 4, 6, 8 a 1, 9. Tady, že jo, ano, tak jsem byl třeba rychlejší. Tak, tohle to zvládnete. Zase tady to první a ještě jedno si ukážeme. 9 korun, tak zase chvíli musíme počkat. Tady vidím 5 korun a 2, 7 a 2, tak to už je moc. 2, 4, 6, 7, 8, 9, zase to prostřední. Ano, máte? Tak, výborně. Já si myslím, že jsme si zopakovali všechno, co potřebujete znát, abyste to vyřešili samostatně. Tak se dejte do práce a za chvíli si porovnáme řešení. Všechno napsáno, všechno vypočítáno. Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej, napiš a vybaluj, vybarvi. Pozor, mně se tam při té přípravě jednou podařilo zapomenout utvořit otázku. Tak doufám, že vy jste byli pozornější. Tak máme tady řešení, takže jste si přečetli. My jsme to už předtím dělali, zapsali a teďka v peněžence, když 10, tak všechny peníze, které tam byly, protože tam bylo 10 korun a měšce, v každé měšci bylo také 10 korun, takže jste to zamalovali všechno. Ale tady už to bylo jinak. 5 korun. Takže od začátku prvních 5, jedno korun, no a teďka tady jste měli různé možnosti. Třeba když by někdo zamaloval těchto pět korun, tak by měl taky pravdu. A nebo takhle, tady bylo hodně možností. No a tady nám koukám někdo zapomněl pět korun vymalovat, takže buď jste mohli zamalovat tady 5 korunu, anebo takhle vymalovat 5 korunu. Ano? Tak fajn, takže to máme řešení, vidíte, někdo tady také na, na něco zapomněl. Tak to se stává, ale vám se to asi nestalo a vy máte všechno v pořádku.